je megafón, čo Zdenko? A to máme tu pre najhoršie prípady, máte šťastie. Evakuácia, požiare a tak. Poprosím, neplavci a slabí plavci, vy ostaňte na brehu. Alebo si môžete dať zmrzlinu v našom bufete. Dobrý plavci, ktorí sa vedia aj ponárať, poprosím, dostavte sa k plaveckému bazénu a pomôžete s hľadaním. Hľadaním čoho? No však... Hľadáme přívěšek mého bráchy ve tvaru španielské zlaté kytary. Oprava španielskej klasickej gitary, ale vo tvaru elektrickej gitary. A je strieborný. No. Ten rieťazok. Lacko, Lacko. No. Poprosím, poďte všetci sem. Chlapci nám ten prívesok nakreslia, aby sme si ho vedeli všetci predstaviť. Tak, kreslite, Lacko. Ja? Ja, tak no. Mi to podržte. No. Takhle. No, blbý, když já nemím kreslit. Benco? Neblbý, já mám zítra taky pětku. Tak čo teraz? Náš oce je učitel. Ale... No, pán učitel, kreslíte. Já učím zemepis. Ale čo? Tak, dobré. Jsi taky to velký? Ne, počkejte, menší, to je kontrabas, takhle. Pocit, pocit. No. Ta ozvučnica, může být takáto? Ne, víc to sem, jo. Uh-huh. Struny tam. Ještě tady kolíčky na ledění, jo, tady dej. Dobrý. No, už je dobrý. Dobré. No. Snažil jsem se. No, takže máme to. Teraz si to všetci obzrite poriadně. Je to taký identikit, ano? Jiný. Tam ještě jiný. Myslíte, že už ho našli? Očivitně nie. Děcka, Ondro, hlavte spíš tam dozadu, tam jsou ještě hluký místa a potápějte se až na dno. Láco, já jim do té hluboké, ty pipky si furt buchám hlavu hodnu. No dobře. Láco, nic tam není, já jsem to prašel celé, na jeden nádych. Fíha, naozaj.